Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. Zbavili jsme se nepřátel zde. A zde. A budeme muset udělat nějaký nájezdy asi zde. Kislev, jestli jsem tady četl dobře, Kislev vyhlásil válku Lepkoberům, nebo naopak. Lepkobeři Kislevu asi. Dobře. My nejspíše přesuneme naše jednotky do Dietershafenu, který by neměl být vůbec nějak bráněn, což je super. My na něj zautočíme, což nám hodí 12 000. A to je krása. A zde Surta Ek se půjde trošku vyléčit a pak zautočíme na oltář z Plozenců, což by nám taky mělo hodit nějaký drobný. Paráda. Potřebujeme, jsme v mínusu. Tak. Ještě mu hodíme budík. Vozataj marodérů. Válečných psů, marodérskou kavalérii, vozataje, obry. Máme ještě tohle. Tak. Myslím, že teďka tady už nic moc nemůžeme dělat, stavět nebudu nic. Odklikneme kolo. Tak. Zabereme tábor sarlů určitě. Až budeme mít. A zátoku čepelí. Vřeštící stáda se blíží. Kde zase, pro boha? Tady. Ty bláho. Proč se blíží na nás furt? Proč se furt blíží na nás? No, my jsme jakože doplnění, ale nejsme úplně, tak asi se doplníme. Ještě potřebujeme ledový vlky doplnit lehce. A bude to chtít doplnit i tady. Paráda, to by mělo zvednout i... A, úplně nezvedlo, ty bláho. Chybí nám bodík, sakryš, k pořádku veřejnému. Radí. Ej, Styrkar zatím čeká na svoji příležitost. A bohužel zatím nenadchází. Budu muset ještě čekat déle. Zimní zub. Já musím co nejrychleji zautočit na ten Marienburg. Jak je silný? Moc není, co? 10, je docela silný. Jsme 9, jsme na stejno. No snad tam nebude mít armádu. Já myslím, že už se můžeme vydat. Teď otázka, jestli se vydáme sem hlec. A nebo sem hlec. No to vyjde asi úplně na stejno, co? Nevíde, protože tady bychom se teoreticky mohli už vylodit příští kolo. OK, dobře. To není špatné. To není vůbec špatné. Doufám, že tam nemá armádu teda, kterou nevidím. Aha, to by bylo blbé. To by bylo velmi blbé, ano. Tábor vargů. Abych potřeboval něco na pořádek veřejný, tábore vargů. Kde to máme? Aj, no tohle z tohle dále, tak ničemu. Nemáme tak nějak úplně nic, co bychom mohli využít a použít. Tady nám hrozí spoura. S tím teďka bohužel nemůžeme nic dělat. Vydáme se sem tedy. Vydáme se sem. Tak. Pojďme co dále. Třeba trošku zlepšit tu naši ekonomickou situaci. Ta je fakt špatná. Ale nová armáda. Zimního zubu. Kislev by se s nima mohl trošku
poprat s těma jejich agentama. Pomaličku, pomaličku. Dobré, dobré, dobré. My můžeme rovnou zautočit, to je krása. Jsem ani nepředpokládal, že by takhle mohlo jít. Vyhlásit válku. Jasně, jasně. Nikoho tam nemá, dobrý. To bylo docela blbě. Tak, super, automatika. Vypleníme. Kolik jsme získali? 500. Vykrademe, tak, vykrademe hezky. Nice. Uvidíme, kolik příští kolo zbývá. Tady ta armáda je docela velká, ale snad nám nic neudělá. Tak, co ti dáme, kamaráde? Co ti nedáme? Průrazné zranění, rovnost vůči střelám, šance na úspěšný přepad. Brutální dovolenosti, protože nevrbované. Jo, to je dobré, dáme na tohle. Tak, OK. By byla jedna armáda. Jo, s tou jsme pohybovali. Už mi to nějak začíná splývat lehce. Tak, a to znamená, že můžeme začít lehoulince tady něco dělat. Třeba to začít takhle napravovat tady a vylepšovat. Tak. Tady je veřejný pořádek úplně super. Tady můžeme začít lehce něco taky dělat. Co tady můžeme přímy? Dobře. Nevím, jestli úplně dělat tohle z toho teďka šampiony. Nemáme. A tohle si postavíme teď. Přemýšlím, jestli jet na Gorselu. Na 9000, no skoro 10 000 lákavých, ale je to docela blízko. A Middenheim tady, to bude bráněný. To není bráněný vůbec. Teda, jako posádka tam není. Ale tam bude, oni mají hradby, myslím, že tam už je. 20 000, by se docela hodilo, hele. 20 000 by se hodilo, jdeme dál. A sakra, se mohl přesunout z Tyrkara, který by mohl zabrat už nějaký nový osady. Myslíte, že by se zimní zub? Že by zimní zub se chtěl spojit? Mě by vůbec nevadilo s nima uzavřít mírovou dohodu, abych měl klid a mohl dělat nájezdy teďka. A trošku se zase vylepšil. Mě nebaví bojovat na dvou frontách. Takže já to klidně přijmu. Stáhnu se. Sice jasně, měl jsem tam připravený útok, ale budiš. To jako se nedá nic dělat. Nevadí. Uvidíme, zdali pak se budeme moci nějak vylepšit. My se stáhneme zpátky do... To se stáhneme akorát do bažiny, to je na nic. Takže takhle. Co kdybychom zautočili ještě jednou, kolik nám to hodí? Nic, 278. Pochodové postavení... Směrem sem. Můžeme vzít pak na Gorsel. S Middenheimem jsme stejně už ve válce. Takže tak. A to je zatím asi vše. Jak je na tom Trollfjord? Tady musíme stavět. To je jasné.
Tohle necháme, až zase něco vyplníme. Dobře. Tak, tady nám klesá. To je na prd. Je silně na prd ten pořádek v některých těch provinciích. Abych se mohl podívat vlastně, co máme za rozkazy v provinciích, jestli tam nejsou nějaký rozkazy, které by mohly zvedat pořádek. Ale mám pocit, že většina těch provincií, kterých by to bylo potřeba, asi úplně... Jo, a ono to tady hlavně ani nejde. Aha, dobrý. Tady nejde zadávat ty rozkazy pro ty provincie. Tak nic. Ha, se pletu s jiným let's playem. Parchanti ale zaberou toho, já jsem na něj zase zapomněl. Akorát nemáme moc peněz. Zátoka čepelí je součástí karský, no to potřebujeme zabrat, určitě. Běž rychle do Vargů. Do tábora Vargů. Plus 2, to je fajné. My už změníme postavení. Uvidíme, zdali pak se tady neskrývá, jakože skrývají dvě. Do prdo. Můžeme rychle pryč. Plná armáda Marienburgu s demigryfy, dvěma čaroději a kapitánem velkými meči. Aha. A Boris, samotný Boris Smrtonoš. Taktický ústup. Co kdybychom měli teda spíš na Gorsel, když víme, že jejich armáda je tady, druhou armádu určitě nemá. Nebo co kdybychom vyhlásili válku Salzenmundu. Co to je za frakci? Salzenmund. To tady ani není, jo, to je, no, počkej, to je Nordland, že jo? Jo, to je Nordland. OK, má jenom jedno sídlo? Síla, jedno, OK. Dobře, vyhlásím jim válku. Dobře. Mají spojenectví s Middenlandem. S Middenlandem jsme ve válce stejně. Takže proč ne? Jo. Tady se to postavilo, staví se to. Všude se to staví, to je krásné. Všude se to staví. Tady tohle, jo, to nepotřebujeme. Grelingův sněm. Ve sněmu příjmy z nájezdu. My jsme mohli dát nájezdový postavení vlastně, že jo, vidíte to, ale já jsem potřeboval rychle zdrhnout. Je to je, tady, splnění sídel, celá frakce, to potřebuju. Tak, on to jde zabrat, co, ten hajzlik. Já už ho nemůžu posunout, tak. On zabere ten tábor sarlů. To jsem prokoučoval tohle, sakryš. Zátoku čepelí, ale bychom mohli stihnout. Nám to teďka akorát nedovolený vstup. Co jako, zautočíte na mě nebo co? Jo, vidíte to, my bychom mohli dát... 137, není zrovna úžasnej... Úžasná vyhlídka. Já to pak můžu vzít tady okamžitě rychle z... pryč. Tady by mělo jít se nalodit a lodí a pryč zpátky k nám do zátoky ledových ker. To by nemusel být vůbec blbý nápad. Okej, dobře. Tady nic neděláme. Tady potřebujeme zůstat. Respektive můžeme se vydat do plání na Glfiry kvůli... tomu... kvůli tomu pořádku, aby jsme byli tak nějak jako ve středu té naší říše a ne takhle úplně na severu, tam jsme předplatní, si myslím. Tak, dobře, ty jsi tady, technologii novou, co to bude? Ještě si musíme podívat na ten lov Nestůr určitě. Zničení Bretonie, wow, pátily, to se pak podíváme někdy teďka. Teďka, řemeslníkový zbroj pro všechny kavalérie. Troly určitě budu chtít, takže takhle dáme. A
ten lov. Pokladnice 10 000, dobře. Teď máme takový klid, že se na to můžeme podívat, zabij smrtí sledovou. Jo, akorát já budu muset počkat asi, až se vrátí jednota s bestiemi. Jednota s bestiemi? Já už jsem myslel, že budeme moci se spojit s bestiemi, jako takovými bestiemi. Evidentně ne. Na tohle se podíváme, až se vrátí Wulfric ze své výpravy. Protože to bude potřebovat jeho armádu zřejmě. OK. Jo, tady. Tak. Dobrý, jdeme dál. Gorsel by neměl být žádným velkým problémem pro nás. Divoký úder, celá frakce, pro všechny armády, všechno chci zase. Počkej, zkusíme to. Půjdeme takhle podél pobřeží. Tak, on by nás stejně nemohl dohnat, ani kdyby chtěl. Dobře. My nemáme prachy na to, abychom to zabrali. Stojí 2500, že jo? Jop. Já musím čekat zatím. Takže musíme čekat. Mezitím se hodíme do plání na Glfary. Plus 7, dobře, to by mohlo něco udělat. Už jsme něco postavili konečně, tady můžeme postavit ten přístav, what the fuck, generované příjmy, to moc není, jo, to dáme, postavíme teďka to, on stojí za kolik, to je za 1280, to ne teďka, tak dáme kolo, uvidíme, snad to bude dobrý, Marienburg, nevím jestli, bychom zautočili přímo ještě na Marienburg. Asi neevidentně, tam je nějaká armáda, se tam srocuje. Svatyně nebo lesk. Příjmy z nájezdů minus 50%, růst. Nájezdy neděláme, takže klidně. Růst si necháme. Tady buduje nějakou novou armádu, což nás úplně nezajímá. Kolik nám to hodí? 10,5 tisíce. Krása, automaticky vyřešíme. Rozhodné vítězství, kolik nám to hodí? 5 kilo zase. Paráda, vykrademe to. Tak. Zupa. Marienburg má posádku už lepší a hlavně má pekelná dilbuchová salva. Co kuron? Tam ne. To znamená, my jedeme zase pryč. Vždycky se nalodíme. Vyrážíme zpátky. Zpátky k nám, tam, kde je dobře, hezky, zima. A nyní můžeme tedy zabrat zátoku čepelí. Paráda. Kde tedy za pár kol vypukne vzpoura, což není paráda. Já bych tam jel teda se Surtou Ekem, ale jeho... Jeho přítomnost zde je taky důležitá. Co tábore Vargu to postavíme, jasně. Něco ještě na veřejný pořádek, tu už nic není, že? Takže tohle postavíme. Tak, to bude dvě kola trvat. Když on odjede z té... Minus 1, to znamená, máme plus 2, bude tam plus 1, dobře. Vztahy naše se zlepšují. Kde je hranice naše? Tady je naše hranice. Přemýšlím, jestli se dostaneme. Nedostaneme se tam včas. Škoda. Takže se posuneme jenom asi na hranici. Nebudeme zbytečně dráždit zimní zub. Ungrol kamenosrdce, bestie dělej nájezd. Tak to jo.
Ještě něco budeme stavět? Firmští válečníci. Ty bláho, to je super. Zuřivá mantikora. Oni mají takových jednotek, ty bláho, to je skvělý úplně. To se mi strašně líbí, já nemám žádný peníze, to se mi vůbec nelíbí, ale. Ještě něco můžu vylepšit na... s ohledem na peníze? Lehce aspoň. No tady můžu vylepšovat, jakoby mi přidá nějaký drobný asi. Tohle přidává veřejný pořádek, my tady ten veřejný pořádek taky potřebujeme, no, tak to od... No, už jsme zase bez peněz. Už jsme zase bez peněz, to je hrozný. Je hrozný tady. Můžeme se zase dělat někde nějaký nájezdy, ale nevím kde. Asi zase na Marienburg. Bretonia, Baston, Konfederace. Tak jo. Hezky se vrátíme zpátky. Karburg ještě jsme mohli vzít cestou. To už je takový, už zajíždíme. Už si koledujeme, si myslím. Když takhle. Když tam takhle budeme provokovat, to už by bylo trošku nebezpečný. Wulfrikovi potřebujeme naverbovat ještě nějaký novější jednotky. Je dobrý, že má místo teda. Ty bys teda mohl vyjít a ty tam už dojdeš? Když ti dáme pochodový, nedojdeš. Ale budeš na našem území, takže ti zase vrátíme. Tamhle nic neděláš stejně teda. S tebe mají srandu normálně. Tam se snaží nastolit pořádek, ale nic si z ní dělají akorát srandu. Nic nestavíme a jdeme dál. Jo, a můžeme začít pak tu, jak dojedeme na naše území, můžeme začít tu výzvu. S těma nestvůrama. Kyslev se stahuje. Ale Kyslev, do války s Kyslevem, tady je docela dost území, který bychom mohli začít plenit. Vykrádat. Obrany nulové, téměř. Dvě sídla velká, to se mi... začíná líbit, když... 5,5... Kolik tohle? 22 000! 10 000. 24. To by se mi líbilo, no, pokud nemá hradby. Že bych uzavřel mír s Marienburgem, abych se vyhl jejich boji a s Middenheimem a zautočil na, jak se, Nordland. Da, uvidíme. Tak, vyzkoušíme tohle teda. Mě zajímalo, poby obří cigory známe jako bulva obřího cigora, co to je jako předmět, jo, nebo to je nějaký předmět. Získáme 10 000, to je dobrý. Cigory znám, Wyverny úplně neznám. Co tady dostanu? Co to je? Letající nestůra, dostanu Wyvernu, dobře. Ale vyzkoušíme to na něčem teďka, co znám, nebo na něčem menším. Zabij kolosálního, tak to asi nebude úplně to menší, když se jmenuje kolosální. OK, zkusíme teda Cigora. Oštěpy. Lovce musíme naverbovat, OK. Dobrá volba, až tu besty chtíš, bude to stát za to, OK. A... kde ji mám chytat? Ha. Právě probíhá. Já si myslím, že mi to hodí jako nějakou třeba událost na mapu, kam musím dojet, bojovat s tím a... ono asi ne? Nebo já nevím. Verbovat nemůžu, protože jsme v pochodovém. Nemůžu. Ale nemám tady žádný ty. Tady nejsou zrovna oštěpy. Musíme se posunout ještě. Příští kolo. Jdeme dál. Sté kolo to bylo, sté první kolo. Co ty, Kysleve?
Doufám, že neproběhne spoura ještě dřív, než tam dorazíme. Je to možné. Ej. Posuň se, kamaráde. Ty tam nastol pořádek. No, to bylo tak tak. Co tady? Jo, tam to stoupá už. Super, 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 super. Tak, co teda s tou... Náklady na stavbu všechny budovy. A vidíte to, my máme bonus k tomuhle, to je dobrý, to je super. No a co teda s tou, s tímhle s tím, právě probíhá, dobře, a jak to probíhá? Že musím asi naverbovat, tak splníme úkol a naverbujeme ty, ty oštěpy. To, to bude asi takový jako nejlepší začátek, ne? Necháme si pohyb. Jo, to je asi úplně jedno, jestli si budeme nechávat pohyb, ne, nebo... Ne. To asi úplně jedno. Zajedeme takhle k fjordu. Tak, naverbeme jeden regiment. Kolik oni mají zkušenosti? Oni už mají 4. Ty krás, to je slušný. Klikneme kolo. Možná by to chtělo nějakého agenta vycvičit. To, nějakého to, ale to kouzelníka toho šamana, to bych si dal rovnou do armády. Spíš. To stejně nemáme teďka peníze, takže jako to je úplně bezpředmětný. Plnili jsme úkol, proveď nájezd na tuto oblast. Jo, to je takhle, to je jakoby série úkolů, aha. Tví lovci vyslali zprávu, že se jim v lese nepodařilo najít žádnou stopu. Údajně se ale doslechli o páru obléhajících cikorů, kteří terorizují Middenland. Vrhají obrovské balvany, které dělají z hradeb rozvaliny. Je to stejně dobrá stopa jako každá jiná. Změkčilí žané se už stejně moc dlouho neudrží, takže proč je nevydrancovat? Nastal čas, aby do země přišli, do země lidí přišli skuteční lovci. OK, to jsem chtěl stejně udělat. Počkej, Middenheim. Oh, fuck Middenheim? Jo, dobrý. Kde to máme? Úkoly? Tady. Ne, tady. Co? Jo, ty berserky tam musíme. Miden... Nájezd! Aha. Ne, vyplnit. Nájezd. Ty kráso. Teď jsme tam byli. Teď budeme muset kličkovat armádama. To není úplně dobrý. Se mi, hele, úplně, ale jako asi nelíbí. Nemáme peníze, jsme jenom plus 7. Nemůžu. Nemůžu! Já bych rád, ale nejde to. Vyjedeme. Tady se zase tady přistaneme. Armáda není příliš velká, ale obrana Middenheimu také ne. Takže naše bude stačit. Necháme si to tak, jak to je. Jdeme dál. Takové rychlé odklikávání kol. Nic závažného se neděje, naštěstí máme chvilku klidu. Takže myslím, že... zkušenosti jednotek pro mě nové... Zkušenosti pro mě nové mardéry. A stejně nebudeme verbovat. Ale když už budu verbovat, tak asi nové, no, nový troly. Kdybych verboval, nebo bych chtěl, aby měli troly. O trolové tedy. Tady je obrovská armáda, to není dobré. No a počkej, Marienburg. Armáda Marienburgu už je pryč. A kde je armáda Bestii? Já se chci vylodit. Počkej, oni byli vlastně u Middenheimu všichni zakempený. No ty krásu, to ne, to ne, ty vole. Ale vezmeme to tady kolem. To jako asi nevím, hele. To jako asi úplně nebude jednoduchý takhle. Co ten zimní zub? Jak zlepšujeme se, zlepšujeme se. Dobře. Jdeme dál, poslední kolo dnes. Dnes si dáme poslední kolo, uvidíme. Posunuli jsme se celkem vpřed. Hele, Marienburg. Mírová smlouva. Dík. Beru. Armáda Marienburgu. Jasně, šťastné obyvatelstvo. Veřejný pořádek plus 4, to je krása.
U obry, vajvrny, mamuty. Proti říši, dobře. Platí to i proti jako ostatním armádám, jako Middenheimu a Nordlandu a Marienburgu? Nebo jenom čistě proti říši, jako takové? Dáme to ohle stejně teďka. To bude asi menší diplomatické faux pas, tady ta velká armáda. Snad tam nevyhlásí válku. Tady jsou bestie. Ale s nima nejsme ve válce. Pozor, my s nima nejsme ve válce. To je důležitá informace, kterou jsem opomněl. Jaký máme vztah s bestiema? Jaký máme vztah s Marienburgem? Velice špatný. Trošku se zlepšuje. To se změní zase brzy. Hele, neutrální. Můžeme něco? Dohoda neutečení. Díky bestie. Lepkobeři. Co vy? Dohoda o neutečení. Děkuji, zimní zube. Aleluja. Budeme v mínusu, ale brutálně asi. Zase tak brutálně úplně ne, ale jsme v mínusu. Zabíječ trolů, severský tahoun, provincie naše, to byly achievementy. Všechno jsme získali, paráda. Throga si necháme. Styrkara ale dáme pryč, já ho skutečně nepotřebuji. A ty agenty, oni, jsme přišli o ty agenty, to je zajímavé. Nebo nepřišli? Přišli. Hele, máme mamuta, ty vole. Já budu muset vyhodit Styrkara. Ne. Tak, vykopnout. Jasně. Já ho nepotřebuju. A peněz máme teda velice, velice málo. Fakt nemáme ty agenty. Jak to, že ty agenti nepřipadnou nám? To je zrada. Ale získali jsme Throga, což je super. Ty kráso, to je fakt super. No, zbytek bude pokračování příště, si myslím. No ne, si myslím, ale určitě, protože už je zase přes 30 minut. Já jsem to chtěl držet pod 30 a opět se nepovedlo. Každopádně Norska začíná být zajímavá zase opět. A vyvíjí se to celkem dobře. Tady ty zničený sídla trpají zlíků. Je kam se rozšířovat. No každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hry Total War Warhammera, zašlo Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.